Ahoj, já jsem Martin, dělám přestavby kola na elektrokolo a chci vám ukázat, jakým způsobem ovládat displej D02N. Pojďte se podívat. Je to displej, který se umísťuje na levou stranu řídítek, jeho dominanta je, že je poměrně malý a kompaktní. Zapíná se prostředním tlačítkem, přidržím a držím do té doby, než se displej rozsvítí. Je to plus minus nějaké 3-4 vteřinky, musím to prostě držet. Displej má ze spoda USBčko, pod touhle krytkou se najde USBčko, díky kterému si můžete za jízdy nabíjet třeba mobil nebo svítilnu. Displej se nám už rozsvítil, tak se jdeme podívat na to, co umí. S displejem se jde takhle vždycky házet nahoru dolů, podle sluníčka, abyste na něm pěkně viděli. Displej má dobrou zobrazovací jednotku, jde krásně vidět i na sluníčku a na displeji najdeme baterku v procentech, výkon motoru ve wattech, kolik vám aktuálně dodává wattů, rychlost v kilometrech za hodinu, ta je znázorněna graficky anebo čísly. Tady takhle menším je trip, to znamená, kolik je na tomhle kole ujeto kilometrů. Zapínacím tlačítkem si tyhle informace měním, to znamená ODO, to je celkový počet ujetých kilometrů, zmáčknu je průměrná rychlost, maximální rychlost, jakou jsem na tom ujel, a to je všechno. Takže tadyhle zapínacím tlačítkem, když ho přidržím, tak to vypnu, zapnu, když ho mačkám, tak měním informace o trase. No a nejdůležitější věc, kterou na kole vidíte, je právě ta nula. To znamená, zapnu displej a motor nám nepomáhá. Když tam dám pluskem jedničku, tak už nám motor pomáhá, už kolo jede. Když tam dám dvojku, tak jede nějakýma 20% výkonu motoru, trojku 30%, čtyřku 40% motoru, až na devítku, kdy na devítku nám to pomáhá nejvíce, co může. To znamená, jediné, co vy na tom displeji děláte, je, že mačkáte plus, když chcete přípomoc zvýšit, minus, když chcete přípomoc snížit. Můžeme tam dát i nulu, kdy nám ta přípomoc vůbec nefunguje. No, když držíme plus, tak můžeme rozsvítit svítilnu. Kdybychom tadyhle měli světýlko vpředu, nějaké světýlko napájené z baterky, tímhle ho rozsvítíme. Když držíme minus, držím minus a bude tam režim asistence chůze, to znamená, kolo mě vede mě do kopce rychlostí 2,5 km za hodinu, já ho nemusím tahat do kopce, kolo tahá do kopce mě. Máme tady vidět i signalizaci toho, že máme zhasnutý ten displej a že nám teoreticky může svítit světýlko. Tadyhle máme signalizaci nefunkčního motoru, to znamená, když mám gear senzor, zmáčknu a rozsvítí se nám tadyhle ikonka, že počas rozsvícení ikonky nám prostě nefunguje motor. Kdybychom měli brzdu z odpojovače motoru, zabrzdíme, rozsvítí se ikonka. Pokud by vám ikonka svítila jen tak, znamená to, že máte chybu v motoru a musíte přijít na servis. OK, vysvětlili jsme si základní ovládání a jdeme na to pokročilejší. Jdeme do nastavení, kde v nastavení můžeme změnit i maximální rychlost nad zákonem povolených 25. Do nastavení se jde přes plus a minus, kdy plus a minus musím přidržet alespoň 3 vteřiny. A displej je rádoby přeložen i do češtiny. Říkám rádoby a proč to říkám, to zjistíte během pár chvil. Takže v menu se pohybuju šipkou dolů, šipkou nahoru a vypínací tlačítko beru jako Enter. To znamená nastavení displeje, Enter. Jednotky, jestli chci kilometry nebo míle, takže samozřejmě kilometry. Automatické vypnutí kola za 5 minut. Pak, když tohle zvolíme, kolo se nám samo za určitou dobu vypne, aniž bychom ho museli vypínat manuálně. Odo reset, pak když chceme vyrestartovat celkový počet ujetých kilometrů, odo cesty, reset cesty, jestli chceme vynulovat denní ujetou vzdálenost, to znamená trip a tak dále. Jas, to je jasné. Posilovací výbava, to je proč říkám, že ten displej je přeložený rádoby do češtiny, protože to znamená stupně přípomoci, počet přípomoci, jestli chci, ať mám přípomocí 9, 5 nebo 3. Když volíme třeba trojku, tak těch 750 W, co umí tenhle motor, se nám smrskne mezi 3 dílky, ten motor bude velmi hbitý. Proto dávám 9, aby se to smrsklo mezi 9 dílků a každý jednotlivý asistenční stupeň bude takový trošku pomalejší a takový příjemnější. Tak, zobrazování baterky na 48 V a hřbet je zpátky. Tak, další informace. Jdeme tam, velikost pneumatik 29, kdybychom měli něco jiného, můžeme si tady zvolit a potvrdit. Speed limit, to je to, jak jsem říkal.
Ze zákona by tady mělo být 25, když to potvrdíme, splňuje to legislativu, může to na silnice. Pak, když my tam dáme cokoliv nad 25, už byste s tím na silnici neměli, už to nesplňuje legislativu. Takže dáme tam zpátky 25 a necháme to takhle. Tak, zobrazíme informace, tady jsou jenom informace o tom displeji jako takovém, informace o baterii, tady nám to nic neukazuje, protože baterie v sobě nemá řídící jednotku, která by tadyhle ukázala nějaké informace, takže tadyhle se na nic koukat nemusíme. Chybové hlášky. Kdyby v systému byla nějaká chyba, displej má svoji vlastní diagnostiku, tady nám to napíše chybu. Nejčastěji bývá chyba H21, to znamená, že je magnet a snímače rychlosti na zadním kole špatně posunutý. Pak, když nastane chyba, máte kolo od nás, tak mi voláte a já vám vysvětlím a dám nějaké doporučení, jak to vyřešit, případně si musíte, nebo si to kolo máme vyzvednout. Zobrazení baterky jestli v procentech nebo ve voltech. Procenta jsou jednoduché pro běžného uživatele, volty jsou trošku složitější, ale přesnější. Když by vás to zajímalo dopodrobna, ozvěte se mi, já vám to vysvětlím. Takže zase zpátky, jazyk, dáme češtinu, vidíte, tyhle jazyky jsou možné. Témata, a to je barva vlastně tlačítek, jak to má vypadat. Dáme elékolí, oranžovou barvu. Zaheslování, kdybyste si ten systém chtěli zaheslovat, což nedělejte, pokud ztratíte heslo, tak jste o displej přišli, musíte koupit nový, ale nebo si to zkuste, to je na vás. Tak, rozhraní Bluetooth. Když bychom stáhli aplikaci BikeGo, přihlásili se, zaregistrovali se tam, naskenovali tenhle kód, tak dokážeme mobil spárovat i s Bluetooth. Můžete si sami vyzkoušet, dokážete potom vidět na základní obrazovce i navigaci, kde vám to ukazuje šipku doleva, šipku doprava, zobrazí se vám, kolik je čas a tak dále. Tady tohle znamená Bluetooth, jak daleko může být od telefonu, od displeje, aby to snímal, nechte nejvyšší. Tovární nastavení, to je jasné, pokud to chce dát do továrního nastavení, to nedělejte. No a východ znamená zpět. Tak jo, a to je z displeje D02N všechno. Ještě připomínám, je to základní displej, který dostanete ke každé naší sadě v ceně. Bezpříplatkový displej sám o sobě stojí 1790 Kč. Najdete ho na www.elekola.cz. Ještě jeden malý tip. Vždycky displej vypínejte pomocí středového tlačítka, nikdy nevypínejte přímo na baterce. Ono to sice jde, ale není to správně. Je to, jak když byste vzali šňůru od televize a takhle ji vytáhli ze zásuvky. Prostě vypínejte prvně na displeji, potom až na baterce. www.elekola.cz. Díky, že jste dokoukali video, mějte se pěkně, naschledanou.